Řešil jsem si tam dnešní video a v dnešním videu budeme hrát CSGO. Snad se vám bude video líbit. Jestli si myslíte, že mluvím trochu smutně, tak je to pravda, protože teďko jsem se dozvěděl, že Dominik mi napsal, že prepíčil Dynama, že moje videa nemají, že natáčí přes program, že mám slabý, že nemám mikrofon, že mám strašně slabý počítač a všechno a já už nevím, jak to prostě, takže tuto je možná poslední video, možná. Nevím, jestli si to rozmyslím, jestli vůbec ještě video nějaký vyjde. A pokud to nepůjde, tak si ho založím nový kanál, ale to Tondovi a Dominikovi neřeknu, jak se ten kanál jmenuje, protože nechci zase, aby mi furt nadávali do komentářů, dávali dislajky a všechno. Stejně si ho brzo vytvořím, protože tahle už já dál nemůžu. Prostě to jde už. Určitě mě to chápete, doufám. Snad mě to takový tupcí. Tak a teď do smíkání jdeme hrát. Zase je to bez zvuku, protože jsem to pořád nespravil, ten zvuk v počítači, ale to nevadí. Omlouvám se, že bouchám myší, protože je to, sice není staré, ale je to sračka. Bouchne mi to do ksichtu. Druhý hajzl. Dobře. Au! Pasem to. Nevadí, jdeme dál. A kde je ta moje zbraň? Oni mi je ukradli. Ne, neukradli, to je dobře. To je Fama. Fama, tady mají všechny Famase. Já mám zrovna Famase. Já ho vezmu na se pere, vrde sáčku. Sice tuta série nemá vůbec úspěch, ale má to smysl točit, protože mi to baví. A když mě to baví, tak to dělat chci prostě. Ale mě žádné hejty jen tak nezastaví. Prtěle, pitová klávesnice mě špatně odstřelila. Co ty tady? Máme nějaká termo-40. Zbraň na nic. No, úplně na nic to není, ale já mu dám tuto Famase. Aby si měl čem vytírat prdel svojí chlupatou a žen. Vezmeme si AK-40 a to je mám ale Star Trek, takže ano, to je jedno, protože to stejný. Mňak. Tak kolko to máš, ty jo. Tak, kde jste vy, svině?
nějak to přestává bavit na tom YouTube, ale jako chci to dělat, protože stojí to za to. Tady mě... hráli jsme to dobře. Na tom kanálu mám obrovský hejt, tečko. A já nevím proč, protože jsem nikomu nic neudělal. Jo, a jak to je moje nejoblíbenější zbraň, hele. Bam, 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 bam. Prostě ostřelovací zbraň, která má 20 nábojů. Takže nemusím furt chop, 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 chop. Takže tahle, můžu třeba tahle hnedka, vidíte? Což je hrozně dobrý. Ok, tak třeba. Jenom to parátko musím najít. Ty svíjo, ty nikoho nebude zabíjet, jo. Ty pak seš. Já si to s ním vyjednám, dobře. A je tuhej. To je hodně dobrá zbraň. Pak mám ještě takovýhle luxusní nožiček. Takovýhle luxusní nožiček. Takovýhle. Od krve už. Pardon, vůči počítač. Náročností. No, moc náročný to nevím, jestli mi to neseká. Ale vy víte, jak to myslím. Hele. Ale já tě vidím. Haha. No, co jsem si já podal. Já tě taky vidím. Aha. Nehůř. Mají všichni pomoc, nevím, co to je. No. Plechovka, tyk. Já jsem AWP sniper. A budu už nahoří. Tak pokud že někoho zabili, jo, vyhráli jsme. Pošli, my už máme 7 výher a tam ti nemají ani jednu výhru. Wow. Takže, až si to kolo hrajeme, tak asi už vypnu video, protože nemám ale absolutně vůbec náladu točit video. No ale vůbec, lidi, proč mi dáváte ty dislikey? Já na to nemůžu, že nemáme peníze na silnější počítač. Teda aspoň já respektive nemám peníze na silnější počítač. Takže nedávajte lajky, nebo nedávajte vůbec nic. Na to budu úplně nejradši, když nebudete dávat vůbec nic. Když nebudete dávat lajky, dislajky, ani jedno z toho. To bych byl strašně rád, protože mě to pak vůbec nebaví točit pak. Ale mám sakra 54 fanoušků, takže nemůžu končit. Už jsem to chtěl udělat, ale nemůžu. No můžu, ale já nechci. Já vím, že ty tady seš. Já! Jo, jsem nejlepší s tím. Ten druhý. Já se s vámi loučím a čau.